jako Pennsylvania, jako k Bílému domu a elefant někde tady. Tady někde. My jsme právě šli takhle, jo. A tady nás nepustili, jo. Procházka po Washingtonu, policejní manévry, uzávěry, Černoušek asi se chystá někam na cesty. Samá helikoptéra. No, je takový pěkný datum dneska. Vyloženě hodí. Pomník vítězům druhé světové války. Je spíš takováhle krásná fontánka. Zůstá tam má věnec. Památník. Tady je jezírko a letadlo přistává. A vajky na půl žerdi, protože je 11. září. Nakonec Green Debate ve Washingtonu. Tady máme drzou žebrající americkou pozemní veverku. No pojď. Pojď sem, pojď. Jde do piči. Tak to je špatné. A tamhle jezírko. Jezírko známé z filmu, i třeba z filmu Forrest Gump. Památník Lincoln. Ale ten letí hezky. Ten nám poletí skoro nad hlavou. Ten má směr Bílej dům. Helikoptéry tady už přistávají. Letí tak nízko, že není ani vidět. Známe jezírko. Někam slečnou. Ty vole, podívej se, co dělá. On je vítr. Podívej, hezky to s ním mává. Je do hajtu. Vole, co dělá? Já viděl lupinky, to se podobalo tomu denu. Ty čelní střed. Ne, těsně to minuli. Může takhle vůbec lítat. Letadla tady docela pěkně. Náma dělají letadla naprosto normálně pěkně kličkujou. Velmi se těšíme na večerní start
kdy ještě navíc mají být bouřky. Pomníku Abrahama Lincolna, prvního amerického prezidenta. To poněkud velmi monumentální. Není schopen tento malý fotoaparátek zcela vyjádřit monumentalitu tohoto objektu. Tamhle od toho sloupu jsme přišli. Pohled na známé jezírko. Letadla nám tady pachtě jedno za druhým nad hlavou. Helikoptéry. No. Život. Pomník vietnamským veteránům. Takže zpět ne vietnamské, ale korejské války. Čili vojáci, které pak spravoval doktor Pierce, plukovník Potter a jiní.